Milí televizní diváci, vítejte u prosincového vydání pořadu Škola hrou. Dnes jsme vyrazili do Karlových Varů, kde společně navštívíme střední pedagogickou školu a gymnázium a vyšší odbornou školu Karlovy Vary. Pořadem nás, stejně jako loni, budou provázet dnes již bývalé absolventky školy Lucka a Martina. Ahoj Lucko, tak jsem už dlouho neviděla. Jak se máš? Dobře, kde seš na škole? Já jsem na pedagogické fakultě v Ústí, studuju tělocvika, němčinu. A co ty? Já jsem na Karlově univerzitě a studuju hudební výchovu a angličtinu. Ale nebudeme ztrácet čas. Ze všeho nejraději bych se podívala za naším panem ředitelem, kterého jsme měli obě tak rádi. To je výborný nápad, jdem se za ním podívat. Dobrý den, pane řediteli. Tak jsme tady. Dobrý den, děvčata. Jsem rád, že vás tady vidím. A chtěl bych vám říct pár informací, které se týkají letošního přijímacího řízení, to znamená pro školní rok 2009-10. V letošním přijímacím řízení budeme přijímat budoucí uchazeče podle výsledku předešlého vzdělávání, to je podle koncového vysvědčení 8. třídy a polovičky 9. A zároveň na oborech předškolního školní pedagogika, gymnázium tělesná výchova a gymnázium estetické výchovné předměty budeme pořádat takzvaný pohovor, v rámci kterého bude zjištěno nebo budou zjištěny talentové předpoklady u předškolního školní pedagogiky z tělesné výchovy a hudební výchovy, u gymnázia tělesná výchova z tělesné výchovy a u esteticko-výchovného gymnázia budou zjištěny předpoklady z výtvarné nebo z hudební výchovy. Zároveň k přijímacímu řízení by jsem chtěl říct, že v tomto přijímacím řízení se bude postupovat stejně jako v minulém školním roce, to znamená, všichni žáci si budou moct v prvním kole podat 3 přihlášky na 3 různé školy nebo 3 různé obory, to znamená, může to být i v rámci jedné školy. V ostatních kolech přijímacího řízení už nebude žádný žák omezen počtem přijímaných nebo počtem podaných přihlášek. A teď hurá do tělocvičny, protože právě tělesná výchova je součástí přijímací talentové zkoušky. A nejen to, někteří žáci z ní můžou i maturovat, jako ty, viď, Lucko? A mezi tím, co vy můžete sledovat sportovní výkony našich žáků, my se podíváme za panem doktorem Liškou, který nám poví něco ke školnímu projektu. Tělesná výchova má na naší škole dlouholetou tradici. Máme tady 5 oborů, z toho ve 3 oborech je tělesná výchova povinná. To znamená, že tělesná výchova se zde bere opravdu vážně a učí se do hloubky. Povinná tělesná výchova, kdy se žáci nesmí uvolňovat z tělesné výchovy, je na oboru předškolní a mimoškolní pedagogika, gymnázium se zaměřením na tělesnou výchovu a na polovině humanitární a výchovy. Činnosti. Tělesná výchova je zajištěna jak po stránce personální zde, tak po stránce materiální, kdy máme k dispozici 2 tělocvičny, z toho jednu gymnastickou a jednu na sportovní hry. Máme k dispozici plavecký bazén, který tedy není školy, ale škola bez problémů ho může využívat, je vedle na internátu. Dále potom můžeme ještě využívat sportoviště prvního českého gymnázia, které využíváme hlavně na výuku atletiky pro sportovní gymnázia. Po personální stránce na škole vyučuje 7 kvalifikovaných a aprobovaných tělocvikářů. Využili jsme tedy evropských strukturálních fondů, konkrétně potom operačního programu vzdělávání pro konkurenceschopnost. Podali jsme projekt a obdrželi jsme finanční prostředky na realizaci tohoto projektu. Obdrželi jsme necelých 6 milionů korun. V rámci projektu vzniknul e-learningový portál Moodle. Tento e-learningový systém Moodle je využíván na většině vysokých škol v České republice, ale i zahraničí a využívá ho dále i spousta středních škol, zejména v Karlovarském kraji. Na tomto našem portálu Moodle, můžete ho najít na adrese moodle.pedgym.kv.cz, se nachází seřazené tematicky jednotlivé kurzy, které postihují celé spektrum tedy té tělesné výchovy, ať se to týká tedy té praktické části, tak té teoretické. Tento projekt postoupil už do fáze, kdy v systému Moodle máme téměř všechny kurzy, které jsme měli naplánované a projekt je ve fázi ověřování, kdy zavádíme jednotlivé kurzy do výuky. Ohlas máme velice pozitivní jak od pedagogů, tak od žáků školy. Myslíme si, že peníze, které byly do tohoto projektu vloženy z Evropské unie prostřednictvím Karlovarského kraje, jsou efektivně využity. No Luci, já myslím, že ty se v tělocvičně cítíš jako ryba ve vodě, ale mě více láká hudební výchova, kterou studuji i nyní. To je fakt, pokud si dobře pamatuju, byla jsi úspěšnou členkou školního pěveckého sboru. Přesně tak, vede ho pan Jiří Štrunc a my se teď za ním budeme podívat.
Co nám povíte ke Karlovarskému dívčímu sboru? Sbor byl založen v roce 1965, tady budeme mít příštím roce 45. výročí zavání sboru. Zpívají tam teda jenom dívky, protože to dívčí sbor. A připravujeme k tomu výročí dva takové velké koncerty. Jeden bude 29. března v divadle, kde budeme zpívat Stabat Mater Pergolesiho a s námi bude zpívat naše bývalá členka, zpěvačka, nyní solistka Státní opery Praha, Jana Sýkorová. A potom připravujeme na konec dubna otvírání studánek Bohuslava Martinu, který má v tomto roce, bude mít výročí kulaté. Tělák, hudebku už máme za sebou. Tak co teď? Asi výtvarnou výchovu. Poslední z 3 předmětů talentové zkoušky. Tak teď už se nacházíme v minigalerii, kde už nás čeká Tereza Jandová se svou výstavou. Vítám vás v naší školní galerii, kde máme my jako studenti možnost prezentovat naše vlastní práce. Mnoho studentů z naší školy se specializuje na výtvarnou výchovu, je to tedy důležitý předmět na této škole a mnoho studentů z ní teda maturuje. Nyní probíhá výstava prací studentů z 4. ročníku oboru pedagogického lycea, kteří v letošním roce také právě maturují. Je to vlastně výstava prací, které byly vytvořeny už v minulém roce na kurzu krajinomalby, tedy v přírodě a také ve školním prostředí na téma člověk. Druhou částí výstavy jsou fotografie studentky Natálie Burenkové, jsou to velmi působivé fotografie. Je to její záliba, takže dostala tu možnost prezentovat tady ten svůj zájem. Tak co říkáš, Marti? Já si myslím, že talentové zkoušky nejsou přece taková věda. Taky si myslím. Nejenom, že si můžete užít nějakou legraci, ale později svým uměním můžete potěšit oko i ucho svých blízkých. Víš, co by mě zajímalo? Jak si teďkom vedou letošní prváci? Tak se jich pojďme zeptat. Tak pojďme. Co se ti na téhle škole líbí a co tě třeba příjemně překvapilo? Takže mě se líbí, že vlastně učitelé tady s náma nezacházejí jako s dětmi a na začátku roku se nás ptali, jestli chceme, aby nám tykali nebo tykali. Mně se líbí způsob učení, že tady je hodně učení jako hrou a že už to není takový to jenom to pamětní učení, ale že si všechno i zkoušíme. No tak mně se třeba líbí ODVčko a líbí se mi jakoby ta hudebka, i když teda klavír teda. Ten mi dává zabrat. Mně se tady líbí, že máme větší volnost jak na základce, že třeba když nejsme naučený na hodinu, tak se můžeme omluvit a omluví nás, že nejsme připravený, že nemusíme být zkoušený. Mně se tady vlastně líbí, jak je to zaměřené na ty výchovy, tělesná výchova, hudební výchova, vlastně máme i klavír. To je docela těžký. No a máme ještě ODVčko a to je vlastně taková dramatická výchova, že se tam hrajeme různý hry a podobně vlastně. Já osobně jsem se nejvíce těšila na hodiny osobnostní dramatické výchovy. A já jsem se zase nejvíce těšila na to, jak se o tobě a o svých spolužácích něco nového dozvím. Takhle to ale vypadá, jako bychom měli debatní kroužek místo výuky. Ale ne, to přece vidí diváci na svých obrazovkách. Oh, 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 oh
hodinách jsme absolvovali spoustu smyslových, pohybových, komunikačních, seznamovacích a dalších her, které vedly k rozvoji osobnosti, a to hlavně v oblasti improvizace, vystupování před publikem, komunikace a vyjadřování. Dnes jsme zastihli děvčata při nácviku veřejného vystupování s názvem Afrika. Další ukázky budou z hodiny literárních jazykových praktik. Co je cílem výuky, paní profesorko? Literární a jazykové praktikum je předmět, který je z části teoretický a z části praktický. Ta praktická část je mnohem důležitější, protože se zde budoucí učitelky mateřských škol a vychovatelky seznamují jednak s dětskou literaturou a s tím, jak ji mají číst, jak mají recitovat poezii a metodiku, kterou můžou potom využívat při své práci. Ovšem není to jenom předmět pro tuto školu a třeba pro praxi učitelek mateřských škol, ale je to předmět, který obecně učí pěknému mluvenému projevu. Mnohé studentky tady poprvé slyší krásnou spisovnou češtinu a jsou k ní také vedeny. A chtěla bych říci, že mnohé z našich absolventek nebo absolventů pracují v mediální oblasti. Mnozí pracují například v rozhlase a nebo například naše nejúspěšnější absolventka Vilma Cibulková je v současné době vynikající herečkou. Ovšem prošla nejprve v podstatě naší recitací, ať už to bylo ve školních kolech, anebo to bylo v celostátních soutěžích, které pořádají pedagogické školy už velmi dlouhou dobu. Ne, můj pane manželi, nepřinutíte mě dělat to, co chcete. Jsem feministka a neuznávám nadvládu muže. Kvůli tomu, že jste se mi dvořil v Connecticutu, vám nebudu dělat kuchařku na Zanzibaru. Toužím být vojákem, chci válčit a ne dělat děti. Slyšíte ho? Myslí jen na lásku. Ale ty netušíš, pitomče, že až si odbudu vojnu, mám v úmyslu být umělkyní. Chci být také senátorem, ministrem, prezidentem republiky, lékařem těla i duše. Rozdávat klistýry po Evropě i Americe, jak se mi zachce. Ale válčit a ještě dělat děti, ne, to je příliš. Chci být také filozofem, matematičkou, pikolíkem v restauraci. No. Ale zdá se, že mi vrážejí vousy. Prsy se mi odpoutávají. Odleťte, ptáčata mé slabosti. Jak rozkošné jsou ženské půvaby, tak plné, tak milé. Div to nevábí k zakousnutí. Však dosti hloupostí, neoddávejme se vzduchoplavbě. Neřest je konec konců nebezpečná věc, proto se zbavme svých prsů. Na bradě mi roste nejen vous, ale i kníry. Ej, u ďábla, vypadám jak lán obilí, který čeká na příjezd kombajnu. Cítím se ďábelsky mužná, od hlavy až po paty, jako hřebec vzepjatý
a teď je země bík. Budu i zápasník, však nechci prát svou budoucnost přes zraky všech. Hrdinko, schovej zbraně. A ty můj choti, ty zženštilá chudinko, můžeš si nespoutaně spílat i řvát. A nyní dáme slovo opět panu řediteli magistru Peroutkovi, který nám něco řekne o maturitách. K radosti všech studentů v tomto školním roce budou ještě všichni studenti maturovat podle staré, ale dle mého názoru dobré maturity, která svou kvalitou rozhodně na této škole nepatří mezi špatně kvalitní, a naopak já si myslím maturita s vysokou kvalitou. Od příštího školního roku budou studenti maturovat podle takzvané nové neboli státní maturity. Jakou strukturu, jaké složení bude mít maturitní zkouška, se opravdu ještě dovíme, protože v současné době procházejí školním učitelé, ale ne všichni, protože stále ještě zejména organizace CERMAT a ostatní organizace zřizované ministerstvem školství nestanovily konečnou strukturu zpracování výsledku státní maturity. Je jasné jedno jediné, že studenti budou maturovat v té státní části z českého jazyka a z cizího jazyka nebo z matematiky, v profilové části budou volit tak, jak škola určí, ale i nabídka, která bude určována školou, se v dané chvíli dolaďuje a studenti se to doví, doufejme, do konce tohoto školního roku. Samozřejmě ta nabídka platí pro příští školní rok. Maturita. Biflování. Pojďme to vzít z té hezčí stránky. Letošní maturanti mají před sebou také maturitní ples. Pamatuješ na ten schon kolem organizace, kolem příprav? Botičky, výběr šatů, líčení. To byla paráda. Mě zajímalo, jak se vedou letošní čtvrťáci. Tak se na ně pojďme podívat. Jak se připravujete na ples? No tak vlastně už od začátku září se scházíme s ostatníma třídama, abychom se domluvili na kapele a pak ostatní vlastně zbytek si pak domluváme ve třídě a už sami studentky si pak vybírají šaty a tady ty ostatní věci, šerpy, kytky a podobně. Máte třeba nějakou tombolu? Máme tombolu, to jsme si taky vlastně domluvili, že si ji uděláme, takže scháníme dary sponzorské, které půjdou do tomboly a připravujeme si i tu tombolu. No tak od září, no chvilku nám trvalo, než jsme se domluvili také na předtančení, to už trénujeme zhruba měsíc, budeme mít country, no tak jedna spolužečka se chopila choreografie, tak o hodinách tělesné výchovy trénujeme poctivě. No a teď budeme mít ještě problémy s půlnočním překvapením, to už bývá, že jo, takhle, a tak snad už se také v průběhu tohoto týdne domluvíme na půlnočním překvapení. Lucie, mi to opravdu líto, ale budu se s tebou a s naší bývalou školou už muset rozloučit, jede mi autobus do Prahy na vejšku. Já se s váma teda taky loučím, přeji letošním i budoucím maturantům mnoho úspěchů a samozřejmě studentům, kteří se hlásí na naši školu, aby zvládli úspěšně talentové zkoušky. A Luci, kdy se to ještě sejdeme? Tak mohli bychom 9. ledna, kdy vlastně Střední pedagogická škola v Karlových Varech má den otevřených dveří. Dobře, tak ahoj. Poslední letošní vydání pořadu Škola hrou je u konce. Dovolte mi nyní, abych vám popřála hodně pohody, lásky a klidu, a to nejen o Vánocích, ale i v celém novém roce, ve kterém se s vámi těším opět na viděnou.